Ahoj, páťáci, na tento týden bych byla ráda, kdybychom se podívali do učebnice, dozadu, jak jsou ty barevné, navíc materiály. A tam je strana 83. Tam najdete mapu a mapu střední Evropy a státu. A tento týden bych byla ráda, abyste se v té mapě ukazovali a spolu s tímto videem naučili anglické názvy těchto států. Tak, naše republika je The Czech Republic. Slovensko je Slovakia, Maďarsko Hungary, Rakousko Austria, Německo je Germany a Polsko je Poland. Jdeme na jižní státy. Itálie je Italy, slyšíte to téčko s přídechem Italy, Švýcarsko Switzerland, Francie je France, ještě tady kousek je Spain and Andorra. Potom tady máme pod Rakouskem jižně je Slovinsko, což je Slovínia. Slovensko je Slovakia, Slovensko Slovínia. Chorvatsko je Croatia, Croatia. Potom je Bosnia and Herzegovina, Montenegro je Černá Hora, Albania a Serbia. Albánie je Srbsko. Rumunie je Rumunsko a tady Bulgaria. Ne, tady je fialová, je Ukraine, Ukrajina. A severské státy, Russia, Rusko, Lithuania, což je Lotyšsko, a Latvia je Litva. Sweden je tady kousíček Švédska a Denmark je Dánsko. Tady západně od Německa máme The Netherlands, slyšíte The Netherlands se členem, protože stát je v množném čísle a Nizozemí se používá se členem. Belgium je Belgie a Luxemburg, Lucembursko, Luxemburg. Tak si ještě jednou tyto státy zopakujte. Děkuju, hodně štěstí.